Takže, hola lidi, vítám vás u dalšího videa na Let's Play 2. Tak a dneska se pustím asi do stavení polobřízovýho baráčku. Protože tady to dřevo, tady ty dva stavky a těch 52 bude na jiný využití. Nemám mody, protože už jsem je nechtěl. A já si mu kameru sekirku, protože ta je kvalitnější. Tak. Po dlouhé době. Jestli slyšíte ty zvuky, tak to jsou rodiče. Po dlouhé zase době natáčím bez modu. No, už budu natáčet furt bez modu a po dlouhé době natáčím další video. Tak. Šup. Těžíme si. Těžíme si nějaký to dřevíčko ještě. Já nevím, jestli udělám jedno patro nebo dvě, ale asi spíš to jedno. Tak. Podlaha bude z koblu. Kde mám? Je to tady. Tak, ještě si nazbíráme nějaký to masíčko. Mohli bychom se vydat ještě do dolů, než postavíme domeček. Tohle, tohle. Uděláme si ještě jeden. Hocet peciva mám. Uděláme si 24 torčí a můžeme jít. Půjdeme do téhle jaskýnky. Se jí uknout. A na dělízko. Pepinko, mobil si dej na nadvěčku. Děkuju. 33%, jo? Jo, jo. Zítra ti napíšu ten lísteček. Mhm. Jo, dáš ho panu Bartošovi. Jo, jo. Jo, já. Mhm. Jo, dám. Dáš, když ho máš na člověka zdraví. Mhm. Jo? Jo. A budu čekat u školy. Nebo ti mám vyzvednout, nebo jak to je? Vyzvedni mě rovnou ve škole. Aby řekli to. No prostě, aby to. Oni mě nemůžou přece pustit. Já vím. Že to s tebou musím ten Martin do toho. O přestávce, když přijdeš. Tak
se mnou půjde. Končíš ve 12.40, v 11. Kolik končíš čtvrtou hodinu? Ado. Tak když... Si to spočítej. 45x4. Čtvrtá hodina v 11.40. Uh-huh. Jo. A to máte akorát pana. Ano. Jo, jdeme končíme. Jo. Mamka. Počkejte, lidičky. Ty teda si bereš tu, co jsi měl dneska? Asi jo. Akorát tričko ti namíní, jo? Jo. Tady takový krásný mám pro tebe. Uh-huh. Ani ne. Jo, hezký. Tak jo. Papa. Mamky. To víte. Mamka se mnou probírala školu. Však to znáte. Však to znáte. Občas se to stane na nějakých videích. Už jsem viděl tolik youtuber, kterým se to stalo. Sakra. Odkud je ta voda? Jaha, odsaď. Taký hold vypnem. Já to bude. Máme volnou cestu. Tady se vám to uhlí. Aha, tady nic není. To nevadí. Tak jo. Tak jdeme dál. Ale pak se omlouvám za to povídání s mamkou. Dnešní video se bude jmenovat dolování a rozhovor s mamkou. Určitě uvidím ty komentáře. Mamkou. No co je tebe mamka? Určitě jste vole. Vole, určitě jste taky některý natáčeli. A stalo se vám to, že držte. Tak. Takhle. Opečeme. Tak jo, já se s váma u tohohle videa loučím, nezapomeňte dát like a odběr a čusa.